Hasiči si připomněli požár Svaté hory, který se stal před 40 lety, a to slavnostním průvodem na nádvoří této historické památky. Zde při této příležitosti odměnili pamětníky, kteří zasahovali při tomto požáru a dekorovali sborové prapory. Přímo na nádvoří pak probíhaly ukázky hašení. Děkovat všem, kteří nás navštívili, kteří náš dnešní den podpořili, a chci poděkovat všem těm, kteří tady teda tenkrát zasahovali, kteří jsme měli možnost ocenit dneska a ještě jsou mezi náma, a samozřejmě i těm, kteří už tady mezi náma nejsou, a chci, aby ti, kteří tu činnost vykonávají dneska, taky mohli vykonávat co nejdéle a nejlépe.